influencerka a autorka oblíbeného blogu KitchenAid Markéta Pavlové. Vítejte ve Vizi ČF TV. Děkuji za pozvání. Já tady mám s sebou vaši knížku receptů Rok v kuchyni. Sice to není úplně novinka, ale přesto se zeptám, prodává se pořád dobře? Prodává se pořád dobře. Jako shodou okolností jsem zrovna včera koukala na nějaké čísla, protože jsme dělali dotisk a já už jsem tak jako váhala, jestli vůbec ještě dotiskávat. A teď jsem si koukala, že ten dotisk, co jsem udělala loni, vlastně už je skoro prodaný, no. Takže dobrý. A jaké byly nebo jaké pořád jsou stále jako reakce čtenářů? Dobrý, tak jako tam je pár opravdu úžasných receptů a strašně moc lidí mi jako průběžně za celý ty roky vlastně píše pořád, že tohle je nejlepší koláč, že jsme si oblíbili celá rodina. A jsou tam takových těch jako pár opravdu perel, který já na blogu třeba nemám, tam se to jakoby neduplikuje, tam jsou asi jenom dva nebo tři recepty, které jsou jakoby i na blogu, protože tam jako museli být v té knize a na blogu už třeba byly nějaký takový ty rodinný, ty nejlepší, jako babičiny, rohlíčky čokoládový a tak. Takže jo, pozitivně. Vy sama v úvodu píšete, že jste měla časem potřebu vytvořit něco méně virtuálního, z čehož nakonec vznikla tato kniha. Doporučila byste jiným kolegům, foodblogerům zkusit něco podobného a vydat třeba knihu receptů? Tak já myslím, že ten trend tady je, myslím, že většina těch, většina těch jakoby větších foodblogerů k tomu dospěla a většina z nich vydala i víc než jednu kuchařku, takže já jsem byla možná první, ale teď už těch kuchařek od foodblogerů je tady hodně. A je to samozřejmě fakt jiný pocit, protože na tom internetu, že jako jít do ty tiskány, cítit ten papír a jako všechny ty barvy a je to krásný proces a stojí to za to. To vlastně u toho internetu, u toho tabletu vlastně všechno jakoby chybí. Je to jiný, no. Jako sice taky instantní člověk může, to já jsem taková trošku netrpělivá, takže třeba když vymyslím nějaký nový jako recept a mám k tomu krásný fotky, tak jsem taková nadšená, hrozně to chci na ten jako blog hned dát. A je pro mě těžký si ji nechat jako v šuplíku, abych to potom dala do té kuchařky. A když jste takhle netrpělivá, přesto se zeptám, může se stát, že vám třeba časem přestane virtuální svět vyhovovat? No, věřím, že by se to stát mohlo. Myslím si, že každý má v životě takový nějaký periody, kdy prostě se mu něco třeba omrzí a přestane ho to bavit. A letos v létě jsem trošku jako bojovala s takovým jako vnitřním strachem, jestli už jako jsem nedospěla do toho stádia, že už jako mě to přestává bavit, protože prostě bylo léto a teď já jsem měla jako v plánu přes toto léto dokončit svoji další kuchařku, kterou už teda dělám hodinu. A už jsem si říkala, teď to dotáhnu, je to super jako čas, co v létě se hezky fotí, krásné světlo. No ale vlastně s těma třema dětma doma to najednou nějak jako nešlo, protože i manžel teď už pracuje z domova a teď jako permanentně v tom domě je vlastně relativně velký počet lidí a psů a koček a teď najednou vlastně člověk na tu kreativní práci potřebuje fakt ten klid, aby mohl jako, aby ty věci se mohly začít v té hlavě jako ten popcorn jako dít, jo. To znám hodně dobře tohle. A když na vás pořád někdo mluví a to, tak vlastně to, tak to prostě jako by nešlo. A teď já jsem si říkala, tak já vůbec nejsem schopná jako pracovat, pokračovat. Teď jsem se v tom tak jako trošku jako utápila, pak jsem si řekla, dám si čas jako do toho září, jako do konce srpna. A teď konci chci ty děti užít, jsme tady všichni doma, pak budou zase v těch zařízeních, že jo, doufejme, pokud nepřijde další zase, nevím, 150. vlna. A tak jsem si jako dovolila sama sobě si dát to volno, říct si, budu dělat jenom to nejnutnější, takový ten nutný e-mail, to, co se prostě jako, to, co se neobejde. A jakoby dám si ten prostor do září. No a v září, už ten první týden, kdy ta škola začala, jsem vlastně jakoby se probuzla s takovým tím jako šťastným pocitem, že to je super, že jsem jako nevyhořela, že mě to pořád baví, že vlastně celý problém byl jenom o tom, že jsem neměla to vhodné prostředí na tu práci, takže dobrý. Takže, ale věřím tomu, že to stát může. Jako já jsem už jednou profecí prošla, která mě vlastně po 12. K tomu se dostaneme, k tomu se právě dostaneme, ale na druhou stranu ještě u toho virtuálního světa, já se ptám i proto. Jednak jsme tady měli fyzickou knihu, na druhou stranu skrze ten virtuální svět vlastně hodně běží váš biznis, tak jestli by to bez toho jako šlo vlastně. Jo. My jsme trošku si tady povídali, než jsme začali natáčet a vlastně tam jsem se zmínila o tom, že jsem chodila k jedné terapeutce nebo psycholožce, nebo a vlastně ne, ani ona nebyla psycholožka, zkrátka na coaching a jako řešila jsem s ní biznisové věci a ona mě právě hodně utvrzovala v tom, že je potřeba těch pilířů mít víc, abych neprodávala tenkrát ten svůj e-shop a tak dále, takže... Což jsem neprodala, takže vlastně můžu vlastně asi být relativně klidná v tom ohledu, že těch pilířů opravdu se snažím mít víc a poslouchat si v tomhle na těch radách, takže si nemyslím, že moje podnikání stojí jenom třeba na tom Instagramu nebo jenom na blogu. Prostě mám jakoby to nějak tak rozvržený. Samozřejmě se může stát cokoliv, teďko nás korona v tom krásně vyškolila. Takže si myslím, že to poučilo mnohé a nikdy nechci říkat nikdy, já jsem taková docela v tom hodně opatrná.
abych vyslovoval nějaký jako dogmata. Ale myslím si, že nějak jako člověk, když je kreativní, tak vždycky přeleje ty svoje jakoby schopnosti a ty a nějakou energii zase někam jinam. Já znám takhle právě lidi, kteří OK, píšu, ale nemusí to být jakoby jenom psání vždycky. Můžu to třeba přetavit do muziky, nebo to můžu přetavit do nějakého divadla a podobně. Takže ta kreativita... Pro mě vlastně food fotografie taky jako zdroj obživy, takže já v podstatě jsem schopná se živit, dejme tomu jako fotografka. Jsem schopná teda jako se živit jako blogerka nebo influencerka, ale tak jako mě baví právě to, že od každého trochu. Já myslím, že jako dělat jenom jednu věc by mě asi taky úplně nebavilo. Prostě jsem takový asi typ člověka, no, že mám ráda ty, jako, tu změnu, nestereotypní. Pro koho jste knihu sestavovala, respektive kdo je váš čtenář? Dá se to nějak pojmenovat? Tak jako můžeme se určitě podívat na jako demografii blogu, Instagramu, ale já myslím, že obecně vždycky to tak nějak jako přitahuje člověk sobě podobné lidi, takže většinou jsou to podle mě lidi v mém věku, lidi, co mají už rodinu nebo jsou nějakým způsobem těsně před touhletou životní fází. Myslím si, že starší generace ani tolik ne, protože už se jakoby právě tím, že komunikuju skrze ten internet, sociální sítě, tak i kdyby ty recepty pro ně zajímavé byly, tak se k ním třeba úplně nedopracují, protože jsou třeba víc jedou v nějakých časopisech nebo v nějakých, prostě nehledají, když jako jo, hledají na internetu, ale třeba jinde, úplně jiným způsobem. A myslíte si, že by ty recepty obsažené ve vaší kuchařce byly využitelné třeba i v profesionální kuchyni? No, nejsou tak psaný rozhodně. A myslím si, že jo, že by se jima dalo inspirovat a v podstatě i jsme to tak trošku udělali právě s Markem Fichtnerem, když jsme vymýšleli to charitativní menu, který asi si o tom dneska budeme i povídat, ale v podstatě jeden z těch receptů je právě recept, který mám do svojí nový kuchařky a my jsme ho tam použili jakoby jako na desert. Ale ta ambice tady jakoby primárně nebyla, když jste knížku sestavovala, že byste si jako pomýšlel na nějaký bistro nebo něco v tom smyslu. Jako, to jsem si pomýšlela, než jsem začala psát blog, ale jakoby já chovám hrozně jako velkou úctu vůči jako profesionální kuchařům. A vím, že tam vždycky byla taková trošku rivalita, protože spoustu jako blogerů obecně celosvětově má tendence jako kritizovat restaurace, hrát si na nějaký ty jako kritiky. A to já právě nikdy neměla, protože vím, že jako v té kuchyni je strašná dřina a já mám pocit, že jako takové znalosti, pokud se tím člověk neprojde, tak vlastně o tom vůbec nemá jako... Neměl by o tom mluvit, že jo? Neměl by vůbec jako mít tendenci, to samozřejmě můžete skritizovat chutná, nechutná, že jo? To je jasně nějaký subjektivní, ale pořád jako... já mám jako velký respekt vůči profesionální kuchyni. On už ten název, Rok v kuchyni, název ty knihy sám napovídá, že se vlastně tam věnujete sezónním produktům a receptům z nich. Jak Markéta Pavle je nakupuje do své kuchyně, aby to pro ní dávalo smysl? No je to těžký, ale myslím si, že v dnešní době se zase trošičku to jakoby obrací a zase už to začíná být snažší a snažší. Už jsou ty cesty těm farmářům a samozřejmě ideální, když se vám... Jako já se nehraju na nějaký labely, že bych potřebovala mít jako razítku, že to je organický, ale... Snažím se kupovat od nějakých menších produkcí, když to jde, tak samozřejmě, jak mám možnost někde koupit od farmáře nějakého třeba, nevím, králíka, maso kvalitnější. Vajíčko od slepičky. Určitě, stoprocentně, přesně tak. Od šťastných slepiček. Takže jo, takže snažím se, jak to jde, tak občas přesně máme třeba příbuzní na Moravě, tak mamka vždycky veme tam od nich krůtu. Vajíčka mám zase od máminýho přítele, který má souseda, který má slepice, takže mám tak jako různě. Jo, takhle asi, no. Ale samozřejmě využíváme klasické sítě jako supermarketu nebo online nákupy. To určitě jo, ale i tam se dá koupit právě farmářský, takže i tam si vybírám, když už teda chci koupit i kuřecí játra, tak si prostě jdu a vyberu si vložně od farmáře, anebo radši nekoupím. Ale tím svým psaním a vlastně sestavením těch receptů vlastně i nějakým způsobem se snažíte nebo podvědomě nebo vědomě inspirovat vlastně ty svý čtenáře k tomu, aby nakupovali podobně, předpokládám. Já ani se neuvědomuji, že bych tam jako psala. Já si myslím spíš, že obecně kdo vaří a kdo vaří jako zdravě, asi se snaží motivovat lidi, aby nakupovali ty základní suroviny a vařili z nich, aby prostě nešli podle nějakých polotovarů, což si myslím, že je klíč úspěchu, jakoby opravdu pracovat s tou základní surovinou, která je přesně z nějakého zdroje, který neříkám, že má to razítko, ale je prostě z dobrých podmínek. Jo? Ať už je to farmář, nebo je to nějaká menší produkce, která se zajímá o tu ekologii. Ale základní suroviny, ale nevím, jestli bych jako vložně pravidelně zmiňovala, běžte za farmářem a tak. Jako...
Někdy jsem to zaznamenal s váma, jo. Samozřejmě nemusí to být na ty pravidelné báze, přesně no, jak říkáte. No, tak to určitě jo, jako primárně jo. Možná byste ale od vás mohli učit restaurace marketingu, to já mám teda ten osobně ten pocit, protože ten způsob prezentace svých jídel skrze sociální sítě, jak vy ho děláte, je hodně účinný. Si myslím, vnímáte to tak, že třeba mnoho restaurací ještě neobjevilo tu sílu toho Instagramu a nedokáží to využít naplno? To je zajímavý. No určitě jo, my jsme vlastně i kvůli tomu vlastně vznikl takový můj jako nový projekt. Dneska ráno přišla tisková zpráva. Jo, aha, tak je to kitchenet so mean. Přesně tak, kitchenet so mean. A to je právě to, jak vlastně mě ty věci jako mám ráda, že se tak jako měnějí a jsou takový živý, tak mě vlastně napadlo, že právě propojit jakoby tyhle ty moje nějaké znalosti, schopnosti, praxi se s tím světem těch restaurací. Ale určitě jako, myslím si, že si každý mohl všimnout, že co se týče prezentace restaurací na sociálních sítích, že už třeba dokážou mít i hezký fotky, že jsou schopní si pozvat nějakého profesionálního fotografa, aby to měl hezky nafocený, což je super, ale většinou ty sociální sítě jsou mrtvý a právě síla těch sociálních sítích je v tom, že to je nějakým způsobem živý, že tam jako člověk cítí z toho ten život, nějakou tu dynamiku, že tam je vlastně ta autentičnost. A když bude jakoby přesně restaurace plnit svůj feed krásnýma fotkami, jak je to sice super, jako když se to nějaký turista otevře, tak jakoby uvidí, jo, to vypadá dobrý jídlo, ale vlastně nezíská tam ten, ať už teda restaurace, nebo ten marketér té restaurace, ten engagement, nezíská tam tu, jakoby tu komunikaci, to napojení, jakoby na toho člověka, který by třeba opravdu rád jakoby si vybudoval k té restauraci ten osobní vztah právě tím, že třeba vidí trošičku do zákulisí, jako po tu pokličku. A vlastně s tohoto ideou vznikl ten projekt, že bych vlastně ráda jako v tomhletom ohledu třeba nějaký té konkrétní restauraci pomohla. Takže vlastně my jsme tak trošku i testovali to s Markem Fichtnerem, i když to nebyla vůbec žádná jakoby placená spolupráce, to vzniklo opravdu strašně jakoby příjemně, náhodou, organicky, potkali jsme se, známe se už z dřívejška, učíme ve stejné škole vaření. Ano. A je tam taková příjemná energie. K tomu se taky dostaneme. takže jsme si říkali, jako já jsem vlastně říkala, já bych hrozně chtěla k vám na praxi, jen tak jakože ze strany, protože mě to přijde hrozně jako osvěžující a takováhle brutální, krásná kuchyně. Ta je nádherná. Kdo by tam jako nechtěl. A je obrovská. Jako. Mm. Je to no, tak. Měl jsem možnost díky Markovi právě si prolézt jít do prostor, kde to už jakoby oko hosta nedohledne. A je to tam skvělý. No a teď si představte, že přesně by jakoby dokázali jako vyrábět nějaký content i z toho, i z té backstage, i z toho zákulisí, kde se vlastně dějou ty věci, že jo? Kde vlastně se odehrávají ty dramata každodenní, jsem to nazvala. Dramata každodenní. No, a to je ta věc, kterou krásný. Chcete jakoby, jo, takhle chcete bylo, pomoct. Jo. No nejenom, že by samozřejmě hezký fotky, tak některý restaurace už to zmákli, jiný ne, ale vlastně dostat tam i třeba jenom na servisu, když se vydávají jídlo, je tam to mravenčení, kdy najednou je ten highlight toho dne, kdy oni musí během prostě pár hodin, no během hodiny a půl možná vydat těch obědů třeba 400. Několik stovek. Tak určitě, třeba jen natočit jakoby zrychlený video, takový ten časozběr. Prostě spousta nápadů, jakoby člověk díky té praxi na těch sociálních sítích má a bylo by super, kdyby to dokázali oni aplikovat. Zase chápu, že na to potřebuji už dalšího člověka v tomhle momentě. Právě. A tak když jsem tam byla na té praxi třeba, tak já jsem si tam ten telefon a ten stativ jako dala a vlastně to nemusíte obsluhovat. Akorát jediné, co se mi stalo, že mi s tím pak někdo pohnul, že přesně jak tam byl ten svrko, tak někdo tam potřeboval něco, nějakou ošatku a nebo vám to někdo něčím zastíní. Ale jo, jako dá se spousta věcí. Vlastně, když jsme s Klárkou cukrářkou v Jelenově dělali nějaký dezerty, tak jsem taky, mám to na Instagramu, točila jsem je taky jakoby časozběrně ten proces, jak se dělá nějaký dortík. A je to vlastně hrozně hezký a myslím si, že každýho, většina lidí, ať už jsou nebo nejsou šikovní, tak každýho oko jakoby je přitahovaný k tomu, aby sledovalo něčí šikovné ruce. Prostě lidi ten jako lidský um mají rádi. Jako lidi rádi sledují, když někdo třeba, i kdyby to bylo vyřezávání do dřeva. Pořád mluvíme o řemeslu, že vlastně dá se říct. A to jsou věci, které ty kuchaře třeba nenapadnou, nebo spíš jako na to nemají čas? Já myslím, že nemají čas, nenapadnou, je to takový jedno s druhým. Tak já v podstatě teď jsem řekla všechno, v čem je ten nápad a já jakoby netrvám na tom, že to mám mít já fyzicky, prakticky provádět. To spíš jako s tím vznikl ten projekt, ten s touto ideou. A myslím si, že je to škoda, že vlastně nevyužívají ten potenciál. Protože právě z hlediska mě jako influencera, jakoby já vím, co by pro ty lidi bylo zajímavé, ale kolikrát člověk každý den se to kolem mě neděje, aby vlastně mohl ten content zachytit. Takže pro mě to je hrozně jako nevyužitý potenciál. Takže mě to tak jako nenechalo klidnou, měla jsem jako potřebu vlastně se trošku do tohohle tématu dostat. A plus jako i ta korona, jako měla jsem pocit, že to je takový jako dobrý krok,
že jim trošku jako pomůžem zase té gastronomii, že jim pomůžem se jakoby zviditelnit, získat si přesně, vybudovat si ten vztah s těma lidma. A tak vy máte pořád jakoby i v tom, o čem mluvíte, tak máte pořád tak trošku jako větší a větší přesah do té profesionální sféry gastronomický, dá se říct, že jo? To nevím. No tak jako měli jsme tam toho Marka předtím, vlastně učíte na té stejné akademii a teď najednou vlastně se do té kuchyně dostanete i s tou kamerou a se půjde tam jakoby ten přesah do toho, k těm profíkům. A to mě to právě baví, jako se jim koukat pod ruce. Jako, a vůbec jako tak ta práce v té kuchyni je vlastně strašně jako příjemná. Jako samozřejmě jsou momenty, kdy je stres, ale zase v té kuchyni se dají najít i jakoby ty zákoutí, kde třeba člověk může vyhnout tomu stresu, když prostě nechce chodit na servis a nechce být pod tím tlakem, tak může být cukrárně a může si spíš jako tam hrát, kde má víc času, si vypimplit prostě ten dezertík a hrát si s tím. Takže... No, to nevím, jestli nemáte příliš idealizovaný pohled v tomhle právě. Ten cvrkot je asi důležitý, ale jasně, chápu. Ne, každý to má trošku jinak, někdo má rád ten adrenalin, někdo zase naopak jakoby vyhledává takový to klidný prostředí. Já jsem to řešila tohle téma i právě s Klárkou, s cukrářkou, která mi tohle to vlastně i takhle potvrdila. Vím, že Marek je hrozně hodný a ne každý šéf kuchař je takhle hodný. No to jo, to rozhodně, no. Vím, že jste v minulosti jste se věnovala vlastně stylingu, byla jste vizážistkou, jak jsme tady už naznačovali předtím, takže to krásno v uvozovkách máte vlastně v oku, dá se říct, že jo? Jak jste přišla na svůj rukopis, co se týče fotografování? No vlastně já jsem se i k té vizážistice nebo k tomu make-upu dostala přes tu fotku. Já jsem hrozně jako by chtěla být fotografka už na střední škole, jsem chodila na výtvarný gymnázium a vlastně fotka mě hrozně bavila. A pak jsem začala chodit a žít vlastně s klukem, s fotografem a to mě tak jako, já jsem měla pocit, tak to je jeho sféra, neměla bych se mu do toho montovat, nechám. A on už jakoby, on byl starší, už byl na nějaký vysoké škole a studoval fotku, takže mě to vlastně jako trošku od té fotografie na nějaký období časový odtáhlo, ale díky tomu, že právě jsem se pohybovala v tom prostředí a on byl fotograf, tak jsem vlastně objevila vůbec tu profesi té vizážistky. No ale tam to ani nebylo u mě o nějaký kosmetice, protože já jsem jako byla spíš ten teniskový typ, co se moc nelíčí, ale právě to bylo hodně o tom jako tvoření a o té kreativitě a o tom, že se právě dá dělat ty krásný make-upy. A dělala jsem třeba s UV barvama a linory jsem obtiskávala. Fakt jsem dělala ty jako beauty story a to mě hodně bavilo a právě ta profese byla jako super v tom, že je hodně svobody a nestereotypní a tak. Ale ta fotka samozřejmě mě vždycky bavila a tam je i to propojení u toho focení. Já jsem dělala hlavně focení, trošku i přehlídky. Ale tam právě jakoby nějaká ta estetika a vidět to, jak to pak bude vypadat na té fotce, bylo hodně důležitý. No a k té fotce mě to stejně táhlo a díky právě tomu, že jsem z té módy odešla, tak jsem se k té fotce zase mohla vrátit díky blogování. Takže... A to je ta geneze. A teď mě se zajímá, jak jste našla ten svůj rukopis. No já nevím, já si myslím, že člověk ho jako nehledá, on tak nějak sám vznikne. Já ani nevnímám, že mám nějaký rukopis a nedokážu říct, že moje fotky jsou nějak v zásadě jiný než ty fotky. Ale to nějak jako, když se podíváme třeba do ty knížky, tak není každá fotka jiná ves. No jasně. Jo, jako já vám rozumím, máte pravdu, ale jenom říkám, fotit, že já to tam, fotit asi teda, jo, třeba. Já to tam jakoby nevidím. A tak člověk se snaží jako tu fotku udělat prostě co nejhezčí, jak dokáže a tu svoji představu o ideálnu se do toho snaží dostat. A samozřejmě určitě je tam nějaká praxe, protože jsou jídla, které prostě fotogenický nejsou. A vy se jako časem... Třeba nějaký risotto a guláše a takovýhle jídla, jako, takový ty prostě kejdy, co jsou jako jednotvárný a co jsou prostě, nemají barvu třeba, jo, třeba houbový risotto. A pak se člověk naučí takový ty různý běžný triky, které prostě vždycky fungují, jak to prostě hezky nazdobit, jak na to udělat nějaký jakoby pěkný topping, aby nějaký ještě houbičky. Jo, ale i barvy samozřejmě pomůžou, jako, anebo třeba i se naučí úplně už automaticky, pak už na něm nepřemýšlíte ani, jaký barvy k sobě dobře fungují, jo? Že třeba máte oranžovou polívku, tak víte, že vám to bude hezky fungovat s nějakou třeba modrou, nebo bledně modrou, nebo fialovou barvou. Jako neříkám, že všechno by mělo dominovat, zase nějak jako všeho s citem, že jo? Ale... Ne, to jsou právě skvělý vodítka pro třeba i právě pro kuchaře nebo pro někoho, kdo chce prezentovat jídla na tom Instagramu. Tak to jsou skvělé rady od vás, vlastně, jak nad tím přemýšlet, určitě. Určitě, i v podstatě, když jsme řešili projekt jakoby Soumí, nebo obecně jsem se o tom bavila s nějakýma právě profesionálama z kuchyně,
tak jsem to vlastně nějaké podávala, že jsem schopná jim i nějakým způsobem tohle pomoct, aby se naučili fotit i třeba na ten telefon a udělat hezkou fotku. A ono stačí málo, to je prostě pár drobností, jako vychytat si trošku světlo, vychytat si třeba nějaký pozadí, na kterým to bude vždycky fotit, nebo prostě jakoby vytvořit si i ten vlastní rukopis. To se všechno dá hodně naučit, jako myslím si, že samozřejmě je důležitý mít trošku talent nebo cit, ale jako mnoho věcí člověk fakt dokáže jako vydřít, jako dokáže. Opět to může být to řemeslo, jak jsme o něm vlastně mluvili. Co je pro vás největší argument ve chvíli, kdy se rozhodujete pro návštěvu restaurace? Jak ji volíte? No samozřejmě jídlo, že jo, ale jako... Ne, to znamená způsob druh kuchyně, nebo máte pocit jako jídlo na ty fotce třeba? No, tak určitě, když máme třeba nějaký Instagram, obzvlášť, když jsme třeba v zahraničí, tak v Česku, no, tak nějak člověk už trošku zná, ale teď jsme byli v Indonésii nějakých, já nevím, skoro 6 měsíců. A když jsme něco třeba chtěli nového objevit, tak jsme opravdu využívali docela dost Instagram a podle těch fotek už jako získáte docela hodně přesnou představu o tom, jaký tam asi bude jídlo a jestli to bude dobře udělané. A jako myslím si, že už vám to hodně napoví, takže v podstatě nezanedbávat ten Instagram nebo sociální sítě obecně asi jakoby dobrý tah, obzvlášť pro turisty. A co se týče právě jakoby zase těch lokálních lidí, tak tam je lepší se asi zaměřit na ten engagement, na to právě si s nimi vytvořit ten vztah. Ale vybírám, jako my jsme v podstatě i, jako já obecně, myslím celá rodina, jsme docela takový, jakože máme rádi všechny kuchyně, máme rádi hodně asijskou a teď bych neřekla, že čistě jenom thajskou, ale prostě opravdu si najdeme Asii. Ale i jako jeho americkou, myslím si, že v podstatě se najíme, jako samozřejmě jsou země, kde ta gastronomie je lepší, kde je horší, ale všude se určitě najde skvělý jídlo. To nepochybně, jenom... Takže my jsme jako hodně neomezený v tomhle. A vlastně i děti jsou takhle vychovaný od malička, ochutnávají hodně exotických chutí, takže jsou zvyklí prostě na spoustu takových těch jako římských kmín, různě jako koření, které třeba spoustu lidem nechutná. Koriandr a tak. A už to jako v podstatě od malička mají naučený a je to všechna otázka zvyku, že člověk musí tu chuť prostě ochutnat párkrát a pak si ji jako zařadí do toho šuplíku, že to je v pořádku a mám to rád třeba i. Takže je to pro vás vlastně primární nástroj, když jste v zahraničí, tak prostě otevřete nějakýho průvodce, pak se podíváte na Instagram, ten proces tam jakoby vlastně funguje. Jo, je to asi nejjednodušší, opravdu taky nejrychlejší, přesně, máte tam rovnou i tu. Jasně, máte tam rovnou i tu mapu, že hned si najdete i třeba si můžete přes Google ve finále podívat na restaurace v okolí a hodnocení, takže tyhle ty věci krásně fungují. Jak vy osobně vnímáte trendy typu náhražky masa nebo maso z kultivovaných buněk vyrobených v laboratoři? Jak je to ty trendy? No, nejsem velký zastánce, to určitě ne, ale na druhou stranu určitě jsem propagátorem toho nejíst maso 3x denně. Proto i vyšly právě ty český překlady kuchařek Green Kitchen Stories, co jsme vlastně v průběhu posledních let udělali, protože jsem chtěla vlastně lidi naučit vařit víc vegetariánsky. Myslím si, i to vlastně řešíme na kurzech vaření. Lidi chtějí nejíst to maso 3x denně, ale vlastně nevědí, co si mají uvařit jinýho a nejsou zvyklí, takže potřebují se naučit nějaký nový mechanismy a zařadit to do nějakého automatického systému, jakoby jak doma přemýšlejí připravou jídlo. A tyhle ty náhražky, no tak jako kdyby člověk měl možnost opravdu jít jako do té výroby a podívat se, jestli to je všechno v pořádku a ty věci jsou OK a není to plný nějakých stabilizátorů a všech možných Eček, tak super, ale připadá mi to vlastně hrozně nepřirozený. Takže asi mnohem radši si udělám prostě nějaký dal z čočky, i když už chci teda jíst vegetariánsky, než abych si kupovala ty různý ala hamburgery a podobně. Já jsem vlastně i odmítla několik spoluprací na tohle téma z teďkové tady těch různých firm, které se tím zabývají docela dost. A těch nabídek přišlo už pár a vlastně jsem je odmítla z tohohle důvodu, protože vlastně si nejsem jako schopná za to postavit a říct, jo, super, pojďte všichni teď si tady kupovat ty plastové krabičky s těma dvouma burgerama. A strava by pro vás byla? Tak když, to je taky už pomalu 10 let zpátky, co ten trend vlastně přišel. Docela jsem se jakoby o to zajímala chvilku a došla jsem k tomu i skrze vlastně jednoho člověka, který byl jedním takovým jako velkým průkopníkem, žil takhle strašně dlouho a vlastně založil nějakou facebookovou grupu, myslím, nějakou skupinu, kde vlastně o tom jako ty lidi vzdělával a pak sám se dostal do takový pasty, že tam pak jednou napsal takový jako hrozně dlouhý dopis, kdy vlastně varoval jako všechny, co se o to pokouší, aby se dávali velký pozor, že i on přesto, že šel hodně do hloubky, bral různé doplňky, se dostal potom do takového toho stádia, kde mu chybělo právě spoustu vitaminů, minerálů, až mu to úplně rozhodilo vlastně celkově psychiku.
a začal být světloplachej, začal mít prostě vlastně fobie z lidí a přišel o práci. Opravdu mu to jako zroutilo celý život, jenom to, že ten, jako ten rytmus v tom těle, že ten chemický koktejl všech těch látek, co v sebe máme, mu najednou jakoby nefungoval. Takže si myslím, že no, obecně s tou stravou si myslím, že lidi by neměli být prostě extrémisti, že ten selský rozum jakoby je pořád to nejlepší, co můžou udělat, než jít do opravdu jakýchkoliv extrémů. Určitě jako jíme moc masa, jíme moc cukru, jíme moc jako tuku a vůbec jíme celkově moc. Že pijeme moc alkoholu. Pijeme moc alkoholu a tak dále, děláme toho spoustu špatně, ale myslím si, že cesta je nejít jako úplně do extrému, ale spíš jako se snažit tohle to zmírnit. Jo, a ono to souvisí i s tím, jakoby s tou kvalitou. Radši si koupit teda drahý maso od nějakého prostě chovatele, kterýmu věříte, a dát si ho teda jako dvakrát, třikrát týdně, než se tím spát třikrát denně. Ono jako by lidi pak řeknou, že je to drahý, na to nemáme, ale ono to je o tom, že spíš jako se přežíráme a utrácíme spoustu peněz za nekvalitní jídlo, které je sice levnější, ale jako, no je to prostě takový, jsme teď v takový trošku pasti. Ale nemá tu výživovou hodnotu, kterou by to jako vlastně to tělo potřebovalo. Určitě ne. Dá se v České republice foodblogerstvím živit, nebo je to o tom, jak jste zmiňovala předtím, že vlastně jde o ty další pilíře? Určitě se tím dá živit, jakýmkoliv influencerstvím, nejenom na téma jídlo. A pak je to spíš takové jako osobní rozhodnutí a nějaký jako morální přístup, kolik toho člověk chce těch spoluprácí dělat, protože jako tím se dá živit velmi slušně. A myslím si, že který manažer by možná záviděl influencerům, který opravdu jedou ty spolupráce jednou za druhou. Ale to zase nevím, jestli s tím jsou všichni jako happy potom, jestli s tím dokážou tak jako fungovat, jestli jim to je příjemný, ale myslím si, že zlatá střední cesta je jakoby využít ten potenciál v nějakých jakoby hezkých věcech, vzít si spolupráce, které s ním opravdu absolutně rezonují, jsou z něj. To je pravda. A to je nějaký to zrnko. Mě třeba se strašně osvědčil Instagram a vlastně mi začalo dávat najednou smysl opravdu se o něj starat a pečovat v momentě, kdy vlastně jsme v Indonésii právě začali řešit nějaké ty moje charitativní projekty a začala jsem tam zachraňovat psy, protože najednou jakoby ta obrovská masa těch lidí tam byla a pomohla a podpořila a najednou to bylo vlastně strašně pro mě snadný tu pomoc tam dávat, jo? Že sice jakoby fyzicky, ale zatím jako i jsou potřeba ty finance a vlastně v tom momentě jsem si říkala, že je to vlastně úplně jako super, že tohle existuje, takže si myslím, že je jakoby dobrý najít nějaký balanc, jakoby využít ho, ale i něco dobrýho, a tak jsem obecně jako lidi, co třeba vydělají hodně peněz, by měli určitě i hodně peněz dát třeba na nějakou charitu. A tak nějak neříkám si zachránit tu karmu, protože to neznamená, že když mají hodně peněz, že získali jako nějakou špatnou činností, ale myslím si, že vždycky jako super. Vlastně karmický. No, tak to nemyslím, jako, že člověk může vydělat spoustu peněz i jako i legálně a nejenom legálně, ale i jako s dobrým srdcem, aniž by někomu škodil. Ale zkrátka Instagram je super, ale myslím si, že je dobrý najít prostě nějaký ten balanc, aby člověk ho využil i něco prospěšného. Jako člověk může samozřejmě podpořit, nazdílet spoustu věcí jen tak, jenom aby pomohl, ale může klidně i udělat něco víc, jako může klidně udělat opravdu nějaký neziskový projekt nebo neziskovku a tím podpořit. Což vlastně vy děláte. Jo, založila se. Právě. A to právě jako tam nebyly vůbec ambice zakládat neziskovku, ale vlastně jak se mi začala nějakým způsobem zachraňovat, tak právě, aby to všechno bylo legální, aby to člověk mohl jako prostě řešit ty, ať už ty dary od lidí, že? Nebo ty něco někomu dát potom dál, tak kvůli tomu ta neziskovka musela vzniknout. Vy jste to předtím naznačila, ale tak bych si to chtěl ujasnit, kde je vlastně ta hranice ty spolupráce, kam byste už jako nešla? Je to otázka ceny, nebo je to otázka třeba svědomí? S kým byste už nespolupracovala třeba? No, tak opravdu ty věci musí s váma nějak harmonizovat. Musíte s tím být v pohodě, s tím projektem. A to je ale s tím vaše produktem. Osobní vnímání, to je vnímání, protože přesně tak, to je nemusí subjektivní. To mít tak všichni, že jo? Samozřejmě, to je subjektivní vždycky. Plus i já se jakoby cíleně snažím ty komerce na tom blogu nebo na tom Instagramu nemít moc, to znamená, že tam mám nějaký fakt jakoby minimum, který nechci překračovat, takže i když vlastně přijde nabídka na něco, co by jakoby souznělo se mnou, ale už mám pocit, že už jakoby teď mám tam na půl roku třeba domluvený nějaký spolupráce, tak je prostě odmítnu, dovolím se s nima třeba, pojďme si zavolat za rok, jestli budete mít pořád zájem, a teď mám pocit, že už je tam toho dost a už jakoby je to pro mě nějaký limit, který nějaká pomyslná čára, kterou jsem si stanovila. Ale ve finále tohle je i pro toho klienta nebo pro tu značku jako v podstatě velmi hodnotný, že jo? Kdo chce být na nějakém profilu, kde prostě jede jedna reklama za druhou. A záleží, jakoby některý ty
profily jsou takhle postavený od začátku a ty jejich followeri se na to zvyklí a nevadí jim to, takže to je zase jakoby, je to prostě o druhu klienta, je to určitě i o tom nastavení těch lidí a o té cílovce, takže to nemusí to znamenat, že to je něco špatného, tak prostě jsou profily, které jsou víc komerční a to neznamená, že to je nějaký amorální, že propagují něco, co s čím nesou z něj. Jenom to tak prostě mají hozený, že prostě jim to nevadí. Prostě je to biznis pro ně a hotovo, tím pánem. A jak se třeba koukáte na influencery, kteří, oni totiž mnohokrát můžou restauraci třeba i uškodit, že tam jdou a napíšou negativní recenzi, přitom doma si neumějí uvařit ani čaj. No jasně, no. No, jak jsem říkala, mě to samotný mě to vadí, protože vím, že zatím je spousta práce a já obecně jako nerada kritizuju, protože vím, že přesně jakoby ta jedna zmínka může strašně uškodit a třeba to byla fakt nešťastná náhoda, normálně vařej perfektně, vždycky všechno super, byl to zrovna nějaký blbej moment, nebo prostě měl zrovna blbou náladu ten influencer, je to takový jako, jo, že je to, člověk musí být hrozně opatrný obecně, že jo, jakmile teda máte nějaký dosah, tak musíte si dávat velký pozor na to, co sdílíte nebo co šíříte. Že ta konstelace vlastně v té chvíli nemusí být ideální a jindy. Asi by se měl člověk jako o tom víc přesvědčit, zajít tam víckrát, než jakoby vynese nějaký soudy a vyloženě jakoby ublíží, byť ne jako, že by chtěl uškodit, ale prostě chce být upřímný. Jako mně se kolikrát něco někde nelíbilo, ale prostě nedávám to na sociální sítě, protože prostě jako myslím si, že zatím je tam strašně moc práce zatím a ve finále to může být i přesně jeden ten článek, v kuchyni může odvíjet super práci, ale na place to třeba jenom jako celý zhorší nepříjemný číšník, že jo? Nebo... Co bylo u vás dříve, blog nebo e-shop? Blog určitě. A jaká byla vlastně toho geneze? Pak vás jako třeba čtenáři donutili, abyste udělali ten e-shop u vozovkách donutili? Jo, no tak trošku jo, protože jako blog vlastně vznikl bez nějakých biznisových ambic, to bylo takový, jako že jsem si říkala, že viděla jsem, že chci z té módy do toho světa toho jídla a tak jsem jako si říkala, tak lepší, než o tom jenom jako přemýšlet a mít to nějak v hlavě, začít něco jako fyzicky dělat. I kdyby to nebyl ten cíl, tak jenom vlastně jenom aspoň se posunout tím směrem a tenkrát vlastně jako by začínaly ve světě blogy u nás, nebo už asi jeli nějakým způsobem a u nás vlastně ještě neexistovaly a tam jako by to vzniklo, to blogování, že teda budu fotit ty recepty a budu to sdílet a vlastně to bylo hrozně jako příjemně, ten byl ten feedback od těch lidí a bylo taky jako, že mě to strašně nakoplo. A ten obchod vznikl čistě jenom kvůli tomu, abych vlastně mohla si tu svoji kuchařku, kterou jsem si sama teda vydala vlastním nákladem a abych si ji mohla udělat takovou, jakou chci, tak jsem si ji chtěla i sama jakoby mít možnost prodat, protože bylo jasný, že si spíš koupí lidi, co znají můj blog, než lidi, co přijdu do knihkupectví a v životě o mě neslyšeli. A bude tam další 50 kuchařek, no, že no. Vlastně. Takže vlastně díky té kuchařce vznikal e-shop, ale jako... jsme v nějakém roce 2014 tím pádem to vypadá. Tak nějak. Ale vlastně rovnou už tam byla idea, že tam bude kromě té kuchařky něco dalšího. Nemělo to být nikdy jako gigantický, nemělo to být někdy velký e-shop. Ale bylo to kvůli tomu, že já jsem si třeba něco v zahraničí koupila, nebo prostě od někud přivezla nějakou jako speciální věc, která tady neexistovala. Dneska už je to trošku zase jiný, protože už tady máme skoro všechno taky. Ale vlastně lidi mi psali, odkud máte tohle, odkud máte tohle, já bych to chtěla to taky. To mě právě zajímá. No a vlastně takhle jako vznikl ten e-shop. On to měl být prostě prostředí, který bude se plnit jenom takovýma těma unikátníma věcma, které nekoupíte jinde. A daří se to? Jo, docela jo, jako samozřejmě už tam máme i věci, co koupíte jinde a ono se to i tak děje, když jakoby já přivezu něco fakt zajímavého, tak já nemůžu zakázat nikomu, aby to začal vozit taky. Takže pokud se nemáte, jako... No jasně, nějakou... ale to jako někdy to jde, někdy se jde samozřejmě to jako nějakou smlouvou zajistit jakoby s tím výrobcem, exkluzivitu, ale nejde to vždycky a pak jsou takový momenty, třeba tam šlo konkrétně o takový ty embosované válečky na těsto. Ona to začala dělat taková jedna Polka, maminka na mateřský, samoživitelka, umělkyně, začala vyrábět ty embosované válečky. Já jsem si ho kdysi od ní koupila právě přes internet. No a vlastně lidi se mě na to ptali, že to. Takže se mi pak začala dovážet k nám, my jsme i získali nějakou exkluzivitu právě společně s ní. Ale ono jakoby není tak těžký ten váleček vyrobit, takže spousta lidí to začali jakoby řešit a začaly tady české firmy ty válečky prostě vyrábět. I když si troufnu říct, že nikdo neudělal tak hezký design jako ona, protože ona je fakt šikovná, talentovaná, má prostě krásné motivy,
Ale dokázali to levněji, že jo, než třeba já to dokážu od ní vůbec koupit. Jo, takže pokud ten, nemají ten patent, nebo není to, no, to nefunguje, to se ale nedá, patent, no, tak, na takovouhle věc asi... se úplně, jako kdyby okopírovali ten její motiv, jo. Ale jakmile mají jiný vzor, tak už no. Vlastně jakoby můžou. Právě. Stačí váleček udělat o centimetr delší nebo kratší, to jsou prostě, jo, takže v podstatě většinou spousta věcí, co člověk začne vozit nebo nějakým způsobem objeví, nebo i začne třeba vyrábět sám, tak jako někdo to skopíruje dřív nebo později, obzvlášť, že cítí, že to je úspěšný. Ale takhle vznikl ten e-shop, že vlastně jsem začala vozit tyhle ty jakoby speciální věci, které tady nebyly, které nikdo jiný nedělal. A plus jsem měla i jako ty ambice si nějaký vlastní produkt třeba udělat, něco jsem si snila. A firmy nabízející spolupráci pak přišly teda až později. Ty tam nebyly jakoby v tom prvním momentu? No, myslím si, že tak nějak až tou dobu. Protože oni, jako když já jsem začala blogovat, tak nějaký jako spolupráce s blogerama, s influencerama v podstatě moc neexistovaly a úplně začínaly. A bylo to spíš jako na bázi, my vám pošleme jako pytlík mouky a vy nám udělejte recept zadarmo. A to je takové jako úsměvné, jako úsměvné přirovnání, ale není vůbec daleko od pravdy. Oni si opravdu často ty firmy mysleli. A to byly i velké reklamní agentury, které od té firmy dostali zaplaceno samozřejmě od toho svého klienta, ale moc se o ty peníze nechtěli dělit a vlastně už si jakoby uvědomovali, že to třeba má nějaký jako efekt. A tím, že já jsem přišla ze světa jako reklamy z té módy, tak jsem do toho viděla trošku víc než třeba jiný blogeři, kteří vlastně byli úplně neposkvrněný a měli radost, že někdo poslal něco zadarmo a tak to teda jakoby nazdíli, vlastně jim dělali opravdu reklamu zadarmo, nebo jim vyráběli ty recepty, že jo. A já jsem si toho, jakoby ty svoji práce vážila asi trošku víc, že jsem byla schopna začít nějak nastavovat trochu ty ceny, ale to byl docela dlouhý proces na začátku, než vůbec jako bylo reální získat nějaký honorář, nějaký smysl. A vyplatilo se to, ale jakoby časem vlastně ta práce, byť jakoby se mnoha mohla zdát jako ze začátku arrogantní. No, tak přístup. Já jsem se snažila být vždycky jako milá, ale ono se to hrozně těžko, jako, to právě, když někoho odmítnete a řeknete mu, že teda za ty produkty to prostě nejde, abyste jim jako tvořili recepty. Protože já to zase vnímám, i tu fotografii jakoby vnímám jako hodnotnou věc, jo, protože je zase za tím roky praxe, je to zatím strašně moc peněz v technice. Já si kupuju drahý objektivy, kupuju si jakoby kvalitní techniku nebo třeba i světlo, abych ty fotky měla fakt krásný, mám doma prostě plnou skříní rekvizit, abych tam měla ty talíře, ty pozadí a všechno možný. Takže jakoby to vnímám jako něco, co prostě má hodnotu a nedám to jen tak jako zadarmo někomu, aby si ty fotky třeba užívala. Pak ve finále neříkám, že každý z toho chce tisknout billboardy, ale kdyby chtěli ve finále, tak můžou po celém světě a vy jste dostal pytlík mouky. No. Jo, to dává, to dává smysl přesně, jak to vysvětlujete. Jak silný je váš dosah na Slovensko? Myslím si, že na Slovensku mám docela dost followerů. Píše mi spousta lidí. Manžel je teda Slovák, ale vždycky se vrátí. A e-shop vlastně funguje, že si objednává lidi. Tak myslím si, že tam až za stolik neprodávám, ale jo, něco prodáme i na Slovensku. A určitě mám lidi, kteří vařejí na Slovensku, podle mě, využívají recepty a chodí na Instagram a tak. A jste v kontaktu, ať už pracovním nebo osobním, s dalšími foodblogery? Jo, ale v podstatě jakoby docela málo, my se jako známe, máme se rádi, ale... Máte se rádi? Jo, jako myslím není si, není tam že, rivalita? Jako, myslím si, že s většinou, já si neuvědomuji, že bych měla s někým konkrétně problém. Myslím si, že tím, že jsem byla jedna z prvních, tak oni vlastně ke mně mají takový trošku jiný, tak to jsem nechtěla říct, ale jako... A mají takový asi nějaký jakoby jiný respekt nebo nějakou úctu, takže si myslím, že a priori mě nikdo jako vyložený, že by byl někdo, kdo mě jako nesnášel, to asi ne. Nebo ale... o tom nevíte. No, tak jako, jo, je to možný, určitě. Jako vždycky se nejde někdo do vás nesnáší, to i kdybyste byl, hlavně, nevím, jste na očí. Svatý, tak přesně, tak vždycky vám někdo může závidět, ale jakoby nemám žádnou jako špatnou zkušenost. Vídáme se míň, ale myslím si, to je i prostě tím, že přesně já už jako taky mám ty tři děti. A mám taky žijete virtuálním světem, myslím, nebo pracujete virtuálním světem, co byste se vídali. No, tolik, jako ne, tak to je úplně něco jiného, že jo, to, jistě, to víte. Ono to teďko, myslím, že spousta lidí to i vyzkoušeli skrze tu koronu, že najednou jakoby nebylo tolik těch fyzických schůzek, že se i třeba práce víc domlouvaly po nějakých conference callech nebo jenom e-mailech. A ten kontakt prostě dlouhodobě, když neprobíhá osobně, jak si myslím, že to tak jako zvláštně zavadne. Že i s lidma třeba, co s váma pracují, když se vidíte osobně, tak jako najednou ty věci prostě mají úplně větší hloubku. No. Je to takový jenom povrchový, když si s někým jen tak jako...
napíšete. A je u nás food blogerů podle vás dost nebo ještě pořád málo? Já myslím, že už je jich strašně moc. Že jo, že už jako, že víc než že už to možná stačí, jako, že už ani ten trh nepotřebuje víc. A tak ono jako samozřejmě fajn, že přijde někdo nový, ty to s něčím osvěží, ale musí přijít s něčím opravdu novým, mám to pak těžký, když už jakoby ty sféry jsou tak nějak rozdělený, pokrytý, když už tady si najdete někoho, kdo dělá s kváskem, někoho, kdo dělá světovou kuchyni. Jo, že už si myslím, že už toho prostoru tam moc není a vždycky se samozřejmě dobře začíná na nějaký neoraný půdě. Takže myslím, že začínat touhle dobou s foodblogem bude hodně velká dřina. A to mě právě zajímá z vašeho pohledu, jaký máte na to názor, že jestli vůbec je na našem trhu ještě místo pro komerčně úspěšný foodblog, alespoň tak, jak ho máte komerčně úspěšný vy, anebo už jsou prostě ty karty rozdané? Myslím si, že jenom za předpokladu, pokud ten člověk dokáže přijít s něčím opravdu novým. Něčím bude mít ten přesah v rámec toho, co už teď se tady děje. A vy jste se značkou Kitchenette začínala vlastně asi zhruba před 9 lety, takže ty zkušenosti jsou relativně velký, jak jsme už o tom mluvili. Jak se ten trh vyvíjel a jak se vyvíjí váš čtenář, pokud se teda vyvíjí? Já ani nějak jako... Jste takový pamětník už z toho pohledu. Je to zvláštní, já myslím, že se to vyvíjí akorát v tom smyslu, že opravdu s těma lidma tak nějak jako máte hlubší ten vztah. Za začátku člověk sdílel ty recepty a měl samozřejmě nějaké jako komenty, ale já jsem jakoby ty lidi moc konkrétně nerozpoznávala. Teď už člověk vlastně vidí za ty roky, že mu píšou určitý lidi, který už si pamatuje, už si s nima jakoby vybudoval opravdu nějaký vztah. Takže to asi vnímám jako velký rozdíl, ale jinak jsou to pořád jakoby stejný, podobný typy lidí. Tak samozřejmě, jako vlastně před těma, jako ono to v únoru bude 10 let, tak ať to zaokrouhlím, tak před těma 10 lety samozřejmě někomu třeba bylo 14, tak ještě asi nevařil, nebo možná začínal, dneska už je mu 24, takže až jsme i dorostli nějaký ty followeri, mezi doby přibyli z té mladší generace. To určitě jo, ale zároveň ty, co už tam byli, tak si myslím, že zůstávají, že mají přesně ty svoje oblíbené recepty, pro který si na jistotu chodí prostě na ten blog. Jo, často mi píšou, že jsou třeba na dovolený nebo na chalupě a mají vlastně sebou jako ten repertoár, že si prostě vygooglí na telefonu nějaký konkrétní recept, co už jako XY-krát vaří. Takže tam je ta tradice vlastně už pro ně trošku. No. A my teď vlastně, když žijeme v době tak trochu virtuální reality, s kterou vlastně tady pracujeme, o který pořád mluvíme. A je to tak trošku krátkých sdělení, dá se říct. Tak mě zajímá, jestli že vlastně foodblog by měl poučit, kdežto Instagram je vlastně v těch krátkých sdělených a hezkých fotkách. Máte to takhle? No určitě to tak je. Tak lidi opravdu čím dál tím méně mají čas. A to vidím sama na sobě, že jako se člověk nepouští do nějakých dlouhých, jako čtení do nějakých dlouhých příspěvků na Instagramu. Jo, to je taková ta rychlovka. Ale právě já ten Instagram i tak používám k tomu, abych jim třeba řekla, že je nový recept na blogu nebo takový ty jakoby krátký sdělení a nesnažím se tam psát dlouhý. Naopak jako to, někdy je to těžký, když člověk má nějakou ideu, tak to třeba není na dvě věty, že jo. Tak a já zase nemám ráda dávat jako na Instagram jenom něco, abych tam něco dala, takže. Já jsem si všiml, že vlastně vy ani nepostujete každý den. Jo, takový ty. Tak mě právě zajímá, jak vy vnímáte tu hodnotu toho sdělení právě na tom Instagramu, jestli je to opravdu jenom o tom vizuálnu, nebo. A taky jak kdy, někdy se může stát, že je to třeba jako nějaká fakt jako vtipná fotka, která je výstižná, má sama o sobě takovou hodnotu, že není potřeba k tomu nic moc dodávat. Takže jo, to tam samozřejmě taky patří. A když už jako spíš tam něco dávám, tak se snažím, aby to mělo nějakou hloubku. Nedávám tam prostě blbosti, jenom abych si splnila to, že jsem dneska něco na ten Instagram dala. No. Nedávno právě na Instagramu se strhla bouře, když Kamu, další známá foodblogerka, použila fotografii jídla z fotobanky. Jo. Její sledující to brali jako kolosální selhání a vlastně zradu. Jaký na to máte názor? No, jako já si myslím, že to měla asi jakoby říct, protože já třeba osobně bych to určitě komunikovala. I když jako je to vlastně její věc, zaplatila za tu fotku a nikdy nepíše, že to ta fotka je její, jo? Ale tak nějak člověk nebo lidi na tom Instagramu obecně od té foodblogerky jakoby očekávají, že ten content je její, takže ona vlastně se nedopustila nějaký lhaní, neudělala vlastně nic zlýho. Ale bylo to takový nešťastný a jako říkám, v podstatě ona to asi myslela dobře, chtěla prostě rychle dát recept, neměla vyfocený a chtěla těm, hlavně ona, že my těm lidem dáváme zadarmo recepty ve většině případů, takže my to jako nemyslíme špatně, ale asi to bylo nešťastný. Já třeba bych měla zapotřebí to komunikovat.
jako to říct, že ono prostě to není... tak dělá, že v tom popisku vlastně, ano. Že tam uděláte tu ikonku toho foťáčku a označíte toho člověka to, nebo něco v tom smyslu. A to je vlastně, co to tam ty lidi vlastně postrádali a tím pádem si automaticky mysleli, že ta fotka je jakoby její. No. A ona kolikrát teď jakoby taká mu byla, jako mnohokrát jako ty pranířovaná, jsem měl ten pocit, že to nebyl jediný ten. To jo, no. Tak jako ono od určitého počtu lidí potom se tomu jako nevyhnete nějakým hejtům. A čím je člověk jakoby extravagantnější, tak tím samozřejmě ta pravděpodobnost stoupá. Takže je to taková jednoduchá matematika. Aby si připadala extravagantní. Ne, já právě mám pocit, že jako tak nějak ty lidi moc neseru, když to řeknu natvrdo. To bude dobrý titulek jako, rozhovoru. Já si myslím, že jakoby málo, jako jo, tak jako já nevím, já jsem třeba rodila 2 ze 3 dětí doma a dělám určitý věci v životě, které můžou vyvolat jako nějakou vlnu prostě negativních reakcí, ale i těch pozitivních. Já si myslím, že jako v podstatě na mě nebo na mém životě toho není moc, co jako by jiný lidi mohlo jako rozčílit. Jste součástí, jak jsme to naznačili ze začátku, Gourmet Academy, kterou pořádá firma Poten & Panen Staněk. Do konce srpna jste měla, to jsme taky zmiňovali, společné menu s Markem Fichtnerem u Červeného jelena. A co tyto propojení s profiky vlastně pro vás znamenají? No, tak jako co se týče toho Marka, tak pro mě vlastně je to vždycky úžasná příležitost se do té profesionální kuchyně jít podívat, takže mě to vlastně jako hrozně láká. Vidět na praxi je prostě super, že jo? Každý se máme pořád co učit, takže to mě připadá jako úžasná příležitost. A co se té Gourmet Akademie týče, tak on to nebylo jako postavený na tom, že v první zákonitě ten lektor musí být profesionální kuchař. Ještě. A vlastně ona to vždycky ráda říká Martina Moldum, která je manažerkou nebo tou ředitelkou té Gourmet Akademie. Ale vždycky na úvodem jako říká těm hostům nebo těm klientům, že já a Paul Reich jsme byli vlastně jakoby první lektoři v Gourmet Akademii, což vždycky jako říkám, tak to je jako krásný, to zní hezky. Ale jsou tam i lidi, kteří jsou třeba autoři kuchaři, nejsou to vždycky profesionální kuchaři, takže já to tak jako nevnímám, že spojení já a Gourmet Akademie je nějaký jako profesionální svět a i tak jako se k tomu stavím. Červený jelen. To jo, no. Tam už tam je hodně profesionální. A vy jste to vlastně nabízeli celý měsíc, celý srpen, jestli si dobře vzpomínám. To znamená, že jste chodila dlouhý, krátkej? Ne, já jsem... Nebo vařil někdo jiný? Já jsem měla tu svoji stáž jenom jakoby necelý týden. A během toho týdne jsme vlastně jakoby vymysleli to jméno, to bylo jako cílem, že se tomu chceme pověnovat. Ale ty první dny jsem tam prostě si prošla tou kuchyní, vyzkoušela jsem si všechno, prostě od vaření a přípravy, od toho servisu, od té cukrárny. A měla jsem už jako předem předpřipravený tyhle recepty, které jsme se domluvili s Markem a s Klárkou, že tam právě odvaříme, vyzkoušíme, otestujeme a že potom se budou v srpnu prodávat právě jako to charitativní menu, z čehož by měl ten výtěžek teda poputovat na tuhle tu moji neziskovku. Já jsem si jenom říkal, že právě jak jste mluvila o ty praxi a o ty zkušenosti tam v té kuchyni, tak jestli jste třeba... Ne, celý měsíc tam nebylo. Tak zase přesně, byl to jako srpen, že mám děti, ale to jsme zmiňovali to vlastně. Zase jako bych asi jim neudělala ani sobě, ale jako bylo to právě, bylo to krásné. Vy vlastně máte tu spolupráci s těmi různými brandy, který se zabývají třeba kuchyňským náčiním a vůbec jako produkty. Do toho máte třeba karavan krásný, který pronajímáte, to jsme vlastně vůbec ještě nezmínili. A tak mě zajímá, jestli jste si někdy pomyslela, že byste třeba otevřela vlastní malý bistro, nebo vůbec jako bistro. No, jako to tam bylo právě ještě... Jestli ta ambice tady je. Jo, to bylo ještě před tím blogováním dávno. Mm-hmm. To vlastně, když jsem jakoby cítila, že z toho světa módy chci pryč, že to není úplně to prostředí, které mě baví, tak jsem cítila nebo věděla na 100%, že chci jít do toho foodu, do jídla. Protože to mě bavilo jako od dětství, to bylo moje největší hobby, vždycky jsem vařila, milovala jsem to. Na což nevypadáte, že byste jako nějak uvažovala. ale zkrátka, takže já jsem vlastně v téhle době cítila, že teda chci jídlo dělat, že chci prostě nějakým způsobem v téhle sféře pokračovat, ale nevěděla jsem ještě, co konkrétně, jestli teda budu mít to bistro, právě to bylo, já už jsem měla tenkrát, to už je fakt 10, 11, 12 let zpátky, fakt jsem měla v počítači už poukládaný různý, jako jak by interiér vypadal, jak by vypadal menu a spoustu jakoby už konkrétních představ. Ale zároveň už jsem měla tenkrát jedno dítě a druhý, nevím, myslím, že v momentě, když jsem zjistila, jsem těhotná už jakoby s tím druhým, tak už jsem věděla, že to bistro úplně nebude pro mě nejlepší plán, protože si myslím, že člověk opravdu tam musí být. A obzvlášť určitě ty první roky, když se to rozjede a že zase ty děti jako bych potom tam měla s sebou, že by tam teda se mnou lezli po 4, nebo jak by to vlastně fungovalo, takže jsem si říkala,
Že jestli bys to tak někdy později třeba, že ti budou větší, že tam pořád jako ta možnost je. Jo. A taky ono se to tak trošku jako teďko nabízím zase znova tohle téma. Takže vlastně proto Bystro tenkrát se nerealizovalo. Ještě jedna z těch ideí byla organický supermarket, něco jako jsou v Americe, taky ty Whole Foods, taky ty obrovský, což tady tenkrát byly, jen taky ty malý obchůdky se zdravou výživou. Tak to byla jedna z dalších ideí, ale zase tam by to chtělo nějaký obrovského investora, to nebylo takový to, že si to udělám doma na mateřský, že jo? Tak jako blogování třeba mohlo začít. No tak to takhle začínalo, tyhle ty myšlenky moje a vlastně, když jsme teda v současnosti, tak my pořád koketujeme tím, že máme i ty koně a my máme jako ráda tu přírodu a ty zvířata a tak, tak pořád už několik let koketujeme s myšlenkou, že bychom si pořídili nějakou farmu, kde bychom se přestěhovali, žili tam, měli ty koně teda konečně jakoby na tom svým, že bych se ráno probudila, dala si to kafe a koukala na tu pastvu s ním a to je vlastně jako pro mě úplně ideální představa. No a taková farma by měla mít i nějaký boxy, kde by se pronajímalo to jiným lidem, jiným koním. Mm-hmm. A tam se nabízí, že vždycky na takovýchhle farmách většinou bývá nějaký zázemí a nějaký jakoby něco, že se můžou koupit občerstvení. A když už bych toto tvořila, tak bych to chtěla dělat hezký. Takže moje představa byla, že právě by mohla vzniknout farma, kde by byla nějaká příjemná malá restaurace nebo malý bistro, třeba i s pár pokojema na ubytování. Mohli bys tam třeba dělat svatby. A tak, takže vlastně jakoby, ne, že by jako cílem bylo vytvořit si bistro, ale skrze jako tu koňskou farmu vlastně se to nabízí, že něco takového by tam vzniknout mělo a že by to byla škoda, kdyby to nebylo. A pohlížíte se po něčem takovým, po takovém jo, statku? No, teďka v podstatě už nějako, vždycky přijde taková etapa, kdy jako řešíme víc a kdy míň. A teď zrovna je ta etapa zase v tom highlightu, kdy teda objíždíme strašně moc farem a pozemků a každou chvilku. No. Takže řeším, no, řeším farmu v podstatě na denní bázi teďko. Tak vám moc děkuju za rozhovor. Hostem já taky moc děkuju. Hostem Vizíče FTV byla Markéta Pavlovi. Markéte, moc vám děkuju a co vám daří. Děkuju i vám. To byla další epizoda z podcastu magazínu Vizíče. Všechny epizody naleznete v našem archivu na www.vizicev.com/podcast a také ve všech podcastových aplikacích. Kontaktovat nás můžete na adrese redakce@vizicev.com. Na nový díl podcastu od nás se můžete těšit každý týden. A my se budeme těšit na vás.